mít tyhle ty truhlíky stromkama z ty druhé řady, co byla naproti na tom parkovišti. Takže máme teď komplet celou lineu stromek vedle stromku. Vepředu jsme dokonce to doplnili ještě o malý stromečky, jsme pořídili malý keříčky. Takže už se těším, až to začne v létě všecko pučet, všecko kvést. Zazelení se to nádherně. Akorát teda koukám, musíme ještě dovozit docela dost hlíny. Tady někdo, přátelé, tady někdo hned umístil první sošku. Já jsem si ji skoro nevšiml v tom kamení. Ale už tady máme prvního ježečka. Ahojky, ahoj. Zřejmě dáreček od některého z návštěvníků. No, já to zkusím projít až dopředu a uvidíme, jestli bude vepředu na co kouknout, protože lidičky proudějí po pravé straně. A co ty tady točíš? Ale já točím nějakého chlapka, co tady natáčí video. No, tak natoč hlavně, že nemá roušku, aby mě za to někdo mohl sprdnout. A napráskej, no. Hlavně, aby lidi měli ty roušky, no, aby nebyl zbytečně problém s něma. Ale tak to říkám při každém videu, tak doufám, že si to vemou aspoň trošku k srdci a nebudou zbytečně dráždit, jak se říká, hada bosou nohou. Uvidíme, já dolezu dopředu. Reportáž o reportáži. Co? To skutečně točíš reportáž o reportáži, jo? Ano, ano. No ne, tak lidi vždycky chtějí, aby tě viděli, tak tě teď budou vidět. A lidi mě vidějí, já se ukazuju. No jasně, ale nevidí tě při práci. Přátelé, tak vidíte, tak teď tady se točí reportáž o reportáži. Prej, aby mě bylo vidět při práci. No, tak jsem sám zvědavej, až se to někde objeví, co to bude dál dělat. Jaký to bude mít, vej, jaký to bude mít, jakou to bude mít odezvu. Kolik lidí řekne, že jsem šel bez roušky. Já ji teda mám na krku, ale fakticky nechci přes ní mluvit, protože to je opravdu špatně slyšet. Takže jakmile dotočím, proto teda záměrně jdu třeba takhle, pokud to jenom trošku jde, mimo ty lidi, abych měl dostatečný odstup. No a jakmile dotočím, tak samozřejmě ji okamžitě nasadím, aby jsem zbytečně někoho nedráždil. No a koukám na ty lidi, jak chodí s plnýma taškama. Je vidět, že už to potřebovali. Že každý už čekal, jakmile otevřem, aby mohli vyrazit, doplnit zásoby. Koukal jsem v potravinovém stánku, tam už má prázdný regál, tam se ani já nestačím dostat pro nic. A že si u nich nakupuju výborný špekáčky, tak ono teď stejně není na čem opejkat, nebo kde opejkat, když takhle ošklivě. Zítra se těž, Miri, vyhrožuješ. No já jsem sám zvědavý, co s tím bude dělat, s tím videem, co teď točil. A kolik se na to lidi ozve. Že jsem šel po place, hezky Zvolen, zdravím do Zvolena. Tak, Jiříku, prosím tě, jo, bez roušek nesmí z toho parkoviště vylíst, jo? Musí mít fakt nějaké to krytí.